Pro ty, co si nás pustili až teď, povídáme si o Saunafestu a zážitkovém saunování, které je právě obsahem tohohle Saunafestu. Můžu se zeptat, kdy a kde se teda tenhle festival koná, jestli to někoho zaujalo? Tak Saunafest se pořádá už po třetí na stejném místě, je to mezi Hradcem Králové a Pardubicemi v rezortu Cedru Spa pod Kunětickou horou. To je takové moderní saunové centrum, kde vlastně jsou prohřívárny saunové a kde probíhá jak ta soutěž, tak celá řada doprovodného programu. No a proběhne od 13. do 15. února a je to vlastně záležitost, kdy se začíná už v pátek dopoledne a končí to až v neděli večer a v průběhu toho Saunafestu proběhne nějakých 60-70 saunových ceremoniálů a spousta dalšího doprovodného programu, ke kterému se asi dostaneme za chvíli. Určitě. Vy jste říkal, že rozhodně to není pouze česká záležitost, že se k nám sjíždějí také cizinci, aby přijeli na Saunafest. Tak my máme i mezinárodní porotu, kde bude 13 odborníků ze světa wellness a mezi nimi jsou zástupci 4 zemí. Je tam pořadatel mistrovství světa Patrick Lennart, je tam taková saunová celebrita Lisa Pobre-Christensen, která pochází z Havaje, ale funguje v saunovém světě v Dánsku, kde dělá vlastně wellness manažerku a saunové ceremoniály. A takže tady vidíte, že z celého světa vlastně přijíždějí zajímavé osobnosti. Loni jsme tam měli Lajpa Nonga, což je vlastně další taková celebrita, hvězda, který se narodil v Malajzii a je to vlastně takový jeden z největších odborníků na zážitkové saunování. Takže ta Kunětická hora, ta bude hostit takových saunových odborníků a celebrit. No, tak zajímavý, aspoň se to městečko taky trochu proslaví, já jsem o něm taky jenom slyšela párkrát, tak teď už si to vždycky spojím teda se Saunafestem. Nás teď čeká Miley Cyrus a The Klimp, takže si pojďme